tam pařez, tak. Tak, jdeme za mnou, za mým hlasem, rovně. Tak a zadek se stáčí doprava, všichni. Vy jdete holky doleva. Tak, procházíte, pozor, stop. Tak, teďka rovně, všichni rovně. Teďka víc doprava, stáčíme to všichni doprava. A ještě doprava, ano, doprava. Doprava. Tak, procházíme za mým hlasem rovně, stále rovně. Zvedáme nohy, jsou tu pařezy. Tak jedeme rovně. Ještě žádný netrefili. Já nevím, ale já jsem za to docela rád. Zvedáme nohy, opravdu jsou tam pařezy. Takže za mým hlasem stále. Tak, procházíme trojkou, více doleva, holky, více doleva. Doleva, stop, zpátky. Tři kroky zpátky. Tak, více doleva, předek. Tak, rovně. Tak, výborně. A za mým hlasem stále rovně. Pozor, přes. Více doprava. Tak, stop. Rovně jedeme. Točíme to více doleva, ať tam nenarazíme. Tak za mnou. Rovně. Tak stop. Otočíme se. Jako na tlesknutí. Tak karotka víc doprava, stop. Přesuneme se všichni doprava, ten předek. Tak stop. A rovně. Procházíme čtyřkou, ruce před sebe. Tak, teď jste narazili na pravou stranu, takže rovně. Rovně, teďka více doprava zastavíme. Pozor, je tam pařez. Všichni doprava stáčíme. A rovně procházíme, stop. Rovně za mnou. Tak, pozor, tady je kořen. Teď procházíte brankou. Tak za mnou. Jedeme dopředu. Opatrně, ještě nemáme všechny bráně. Tak stop, otočíme se. Tak a jdeme za mnou, za mým hlasem. Více doleva. Tak stop, dopředu. Přidáme trošku do kroku, teďka můžeme, nic tady není. Tak, dobře, stop, otočíme se, tak a předek jde doprava, ke mně, tak stop, rovně, více doleva, tak rovně, ano, výborně, rovně, po pravé straně máte branku, tak stop, více doprava předek, procházíme, rovně, teďka, stačíme všichni, celou kláru, stačíme doprava za mnou, doprava, rovně, zvedáme nohy, pozor na pařezy, tak nepouštíme se klády, tak rovně, za mnou, rovně, teď to stačíme mírně, doprava, teďka úplně doprava, zatáčíme celou kládu, procházíme sedmičkou, tady byl velmi šiblouk. Takže točíme, stop, teď se otočíme doprava, všichni udělají krok. Tak ještě, tak stop, teďka více doleva, přední, tak a rovně procházíme sedmičkou, ano, rovně. Za mnou, tak ustáčíme doprava, stop, předek, doprava více, tak. Dávejte tu ruku před sebe, ať vy máte aspoň pohmatu šanci. Tak za mnou. Pozor na koře. Ano. Tak a za mnou. Stále, stáčíme doprava. Tak a rovně teďka, za mým hlasem. Jedeme rovně. Jo, slyšíme všude. Tak, více doprava, tak rovně za mnou, doleva, tak za mnou, tak rovně, více doprava, za mnou, teďka trochu doleva, a bude prudká zatáčka doleva, takže rovně teďka všichni, tak, teď jdeme tím borůvčím a najíždíme na osmičku, teďka doleva, všichni stáčíme to doleva,
Doleva, doleva, doleva, doleva, doleva, doleva, doleva.